Sýkorův most v Ostravě. Most přes Odru v Petřkovicích. Kdysi přes něj jezdila i tramvaj do Hlučína, včetně nákladní, která byla bohužel zrušena v roce 1982. Při otáčení se mi se svou Škodou 120 podařilo vyjet do bláta a děkuji tátovi za vytlačení z něj. V Novém Jičíně se nachází pěkně zrestaurovaný pomník parního válce. Ve čtvrtí Nového Jičína Žilina se nachází několik mostů přes místní komunikace. Dalším navštíveným mostem byly železniční viadukty v Hranicích na Moravě. Thank you.
Po jednom z viaduktů vede místo jedné koleje polní cesta. Z mostu je pěkný výhled na okolí. Holub na mostě. Projíždějící vlak na viaduktu.